Krásný den, ráda bych vám dneska představila naše anatomické polštáře. Máme 4 různé druhy, a to motýlí křídla, klidný spánek, energie a vitalita, a klasik. Tyto polštáře dodáváme ve 3 různých přírodních výplních. Pyliny borovice cirbe už určitě znáte a tyto pyliny mají ozdravné vlastnosti, ovlivňují imunitní, oběhový systém a dobrou náladu. Dále kombinace ovčího rouna a borovice cirbe a kapok. Kapok to jsou vlákna z tropického posvátného stromu vlnovník pětimožný. Pro více informací mrkněte na naše webové stránky, odkaz najdete dole v popisku. Krásné a ničím nerušené sny.